Zdravím, tohle bude jen taková blbinka. Omlouvám se za akustiku, za zvuk, tady je prostě taková kvášterovitá akustika. A je to prostě vysoká klenba, navíc mi tady hrčí tiskárny, takže ten zvuk, doufám, že mi budete aspoň trochu rozumět. Když ne, ono zas o tolik nepřijde. O co jde? Teď je taková doba, jaká je, doba koronavirová. Všichni chodí v rouškách, já taky nosím roušku. Jak jsem říkal, roušky dáváme tiskárnám, ale o tom to není. I když máte roušku, možná jste se s tím setkali, jste někde v obchodě, dáváte si na to bacha, dáváte si pozor, abyste k někomu nešli moc blízko, jo. Pomalu sebou nosíte stínovací metr, odměřujete ty 2 metry, můžete mi to podržet, děkuji, ještě kousek dál, to je dobrý, to stačí, něco v tom slova smyslu, jo. Ale když si dáváte bacha, tak občas se na vás někdo namáčkne, jak tlusťok v sauně prostě, protože ten bůček má strach, že byste mu ho vyfoukli, jo. Jak se tam na vás hápe a přitom vám chrchlák. Takže jsem si říkal, jak udělat, aby se od vás ti lidi tak nějak přirozeně, nenásilně drželi dál. No, aby si drželi uctivý odstup. Tak jako já si ho držím, no. Ale přemýšlel jsem, jak to udělat. Nejlepší řešení není jako chodit třeba po tom Tesku nebo po Globusu, já nevím, po čem chodit po prodejně, jo, a dělat... To není nejlepší případ a přístup, protože návod, protože by se stalo, že by k vám velice rychle nejspíš přistoupili nějací lidé v ochranných oblecích s celoklíčovým štítem a pravděpodobně by vám udělali výtěry úplně všechny možné a skončili byste na dovatiny na Bulovce. Jsem říkal, nějak jinak to udělat. Tak jsem si říkal, chtělo by to něco, aby se ti lidi na vás podívali a aby výsledkem určité kombinace nevím, co si o něm má myslet, je to šašek nebo blázen nebo obojí, radši se od něho budu držet trochu dál. A taky jsem to chtěl nějak specifikovat. Aby bylo v dnešní koronavírové době jasné, že ten člověk se vám snaží něco říct v souvislosti s tím koronavírem. A navíc jsem přemýšlel nad tím, že ta reakce těch lidí by taky mohla být úplně opačná, než si představuju. A že ano, někteří se budou držet opodál, ale někteří jiní mě taky třeba vezmou něčím po hlavě. Tak jsem se snažil to zkombinovat a vymodeloval, dejme tomu, jsem si koronaviro helmu. Je to velmi slušivá věc. Sadíte si to na hlavu, ještě když si dáte roušku, tak je to kompletní, protože bez roušky nemůžete. No a s tím prostě můžete chodit, jo, po tom Tesku, úplně jako klidně, jo, nikomu neubližujete, koukáte na lidi, jestli udržují vzdálenost, hele, tamhle někdo utíká, proč asi, a když náhodou si někdo bude myslet, že se z něho tropí legraci a vezme vás bejsbolkou přes hlavu, tak ta helma vás pravděpodobně ochrání, jo. Takže myslím si, že to je povedená věc, jsem na to hrdý. Objednávky nepřijímám pod 100 kusů a budu to dneska vyzkoušet do Teska. Tak doufám, že se ještě někdy uvidíme. Čau.